nazdar zahradníci, kluci a holky. Tak je taky někdy taková těžká práce na farmě. Tak co je tohleto, že jo? Tohleto jsme začali tady přesazovat keř bezu. Jo. Tohleto je bez, německy se tomu říká holunder, jo. Dělá se z toho cokoliv. Mošty, víno, snad i mameláda. No a jelikož jsme tady chtěli postavit ještě druhý skleník, že jo, nebo vlastně to nejsou skleníky, to jsou foliový takový chráněný území, kde se dají rychle vypěstovat teplé rostlinky, tak musíme ho postranit, jo, aby nám tam nepřekážel. Tak, co k tomu potřebujeme? Potřebujeme k tomu samozřejmě rejč, který vlastně může jako i hrabat, i sbírat tu zem s vidlicema, normální rejč, no. A krumpáč, jo. Máme krumpáč ještě. Tam leží krumpáč, jo. Tak jo, tak si do toho dáme. A normálně se takovýhle věci přesazování keřů samozřejmě dělá v zimě, jo. Protože tam ty rostlinky ještě mají veškerou tu energii staženou do sebe a nemají už ji, nevyhánějí jak lístky, jako už teď. A jenom výjimečně, když se to dělá takhle, tak a musíme k tomu být hodný, proto nesmíme mu kořeny nějak přesekat moc, jo. A musíme mu říct, buď tak hodnej, prosím tě, keříčku. My jsme to teda tak nenaplánovali, tak dobře, jak jsme měli, tak teď tě musíme přesadit, tak dostaneš hezký místo, tamhle. Když to tam je taková mezera před silnicí, s těma stromama, tak tě tam zasadíme. Tak se náš nezlob a protože stromečky a keře a rostlinky, zvířátka samozřejmě všichni mají taky duši, jak my tady jako si říkáme, taky cítěj, že jo, když je mu teplo, tak začne vyhánět ty lístečky, že jo, tak on to nějak musí vědět zevnitř těch svých větvičkách a v kořínkách nějak musí prožívat, že je to teplo, že jo, tak jak mi něco prožívá, tak tomu říkáme, že to má duši, no. Tak aby byl hodnej, tak s ním taky mluvíme, že jo, aby se mi bránil příliš, aby mi nekladl příliš velký odpor, jo. Takový, že tak zubaři, tak taky vám pan doktor říká, buď hodnej, ten zubek by tě jinak moc zlobil, jo. Tak zatím. Ukážu vám, jak to pokračuje.